Jeď. Polička, vařečka. Dobrý den, jak se jmenujete? Já jsem Frantovi z Poličky. Co jste si pro nás připravil? Pro nás jsem si připravil salát řecký a la polička z nemitý zeleniny a k tomu caciky. Ingredience? No takže ingredience roketa, rajčata, okurka, nic toho se nemé, takže okurku jsem si nakrájel, rajčata jsem si nakrájel a roketu jsem si nakrájel. Dal jsem do mísy, zalil olivovým olejem z Poličky, virgin, extra panenský. To lisujete z křečku? Ne, z myší. Z myší. A to poliju citronem. Jo, a co je toto? Já to si nevím asi, Jo. salámu. Super. Ale to použijete Head and Shoulders. No, použiju. A potom caciky se dělají způsobem, že se nakrájí okurka, vylisuje, aby byla bez